7 smrtelných peněžních hříchů, které ničí partnerský vztah. Podívej se do seznamu a napiš mi, který hřích se tě týká. Ve skutečnosti jich tam najdeš 9, protože přidávám ještě typicky ženský a typicky mužský hřích. Přijď na online workshop, kde se budeme těmto hříchům do hloubky věnovat. Půjdeme podle této knihy 48stránkové, kterou dostaneš k objednávce workshopu zdarma. Dostaneš ji ihned po odeslání objednávky a už s ní můžeš začít pracovat. Přesto na tom workshopu půjdeme do hloubky, budeme dělat online konstelaci nebo více konstelací. Workshop bude šťavnatý, interaktivní a aby nechyběl mužský element, bude se mnou přítomný taky můj manžel, který zprostředkuje mužský pohled na témata peněžních hříchů v partnerských vztazích.